Nástřel zraněn, východ, over. Nevidím, kam, jenom kdy cípal, bo. Medic, dostal jsem hlavu, over. Máme na 70, jo? Medic ke mně. Hlava zraněn, krvácím. Delta 1. Kluci na 70, 100 metrů. Rozumím. O, díky. O, separatistický svině! Reloading. Delta drží, držíme. Kluci, držte perimetr, Charlie se bude přesouvat, normálně zůstaňte na pozici a kryjte. Charlie jde, Delta zůstává a kryje. Charlie, postupuj ještě tak. 100 metrů. Rozumím, Charlie, postupujeme 100 metrů, 3-5-0. Kluci, Delta, step cycle. No. Kluci z Delty, je někdo zraněn? Delta 2, Delta 3, Delta 4? Delta 4 je OK. Delta 3 OK. OK, Delta všichni, bojeschopní. Ace. Pohodně. Postavil se s 8-ma. Jo. Charlie, toč to vpravo, jo? Budeš to mít až na nějakých 100, myslím. Pojď. Delto, vyražte vpřed na nepřítele přímo. Směr? Opakuj se, šáli. Sever? 1-0-0. Řekni směr, přesun. 050. 050, 50. Rodice, Delta jo? Bílá, severovýchod. Rodice, Mucha z Denda. 050, přesun za nepřítelem. Charlie, zastav posun. To záleží na vás, to nechám. Už je to horká zóna za nepřítelem. Severovýchod. Tady chodil, ale... Já jsem jakýsi byl víc vpravo. Tady je vlevo, je vlevo. Jo, toho jsem tam viděl umřít, no, ale... Ty další nevím, kde jsou. Tady je další přímo přede mnou. Na 12, dva stromy dál. A tam jsou nějaký nový stupnice, ty vole, u toho jsou. Co to je tam dole? Tak jo, celá dvojka, vidím 4 metroly, to znamená máme vyřešeno. To jestli utíká nebo jde, to je dobrý, vole. To je typická jsovina, vole. Američan. Pičo, to jsou moji kluci, vole. USA, vole. Ve Woodlandech, BDUčka, vole. Si vyfotím. Je černý, to je fana, to je fanuk ksicht. Má za to, že nehraje, tak dostal dávkou, vole. Čali, směr 1-2-0, prosím tě ke mně. Na cestě. Ty si čárky, že utíkáš jedna, že jdeš, víš?
To dal Ismot nový. Chápeš, ty jsi to nepochopil. Maminko, tu skleničku s pitím tvojí, ty ji nepiješ. Aha, pardon. Pardon, Nifanku. Delta severozápad, jo, připoj se k nám. Mhm. Delta rozumí, přesouvá se severozápad, seskupuje se k družstvu over. Delta bílá zpátky, severozápad, seskupí se k Charlie a k velení. Go, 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 3-1-0. 3-1-0. Teda, 3-310, sorry. Tady na rohu. Jo, šmeny ve zdi, za tebou, jo? Jo, jo, jo. Jo, zahýme. Bychom to zkontrolovali, nikde nebo. Jenom tady ten roh třeba. Pokračujeme, kluci, západ, oni už jdou. Na 2-4-0. Jedna, slyšej? Hele, Charlie, postupujte dál, v tom směru, co jsme šli, jo, 240, tam někde utíc, najděte u Zítky nějakou díru. Viděl jsem? Charlie na Zítku a jeden díl. Metrovej plutek. Čau, jedničko, jak jste na tom? Novinka. Jedničko. No, jestli ty jsi v Zeusu zas? Jo, se snažíme. Slyšíme? Jo, slyším, viděl jsem, jdem dál, kluci, jdem dál. Přesun, dvojka. Jsem je snažím se je respamu, dala se to nebude. Západ. Nebo nevím jak. Jo, rozumím. Řeknu to Jacobovi. Jak je ta značka, tak tam někde zásek. Delta Charlie. Charlie, na 300. Tam budeme točit na 300. Delta, si jmenuje na 300. Delta 300, Ace za tebou přijde, jo. V Zeusu má problémy. Ale Ace se neřeším, jo. Ty jenom aby, mám to vyřídit, tak vyřízuji. Jo. Jo, pojď, do plot. Tady nás je, ty vole. Už je, ty vole, to je zkuska. 300, normálně to tady opří ven z piku ten. A kryj ten zápas. Kdyby respnul nějaký hovada. No, tady zůstaňte jak ryte perimental, gentlemani. To je vidět, který tam jdem, ne? Postupujte na 300 delta. Aha, postupovat delta, přesun 3-0-0. 300. Západ, 3-0-0. Charlie, zmiz doprava z té silnice. Zařeď se za deltu. Jo, nalevo je friendly, tam to bere, levá je pokrytá Charlie, takže zaměřit se na 12. a pravou, kdyby to bylo otevřený. Je to otevřený. Tady okna, no jistě, tady se v okna podívej, vidíš. Žiješ, Mucha? Zdendo, žiješ? Žiju. A Mucha? Žiju. Dobrý, dobrý. Já taky. Ale co vidíš? Já před náma. Ne, před daleko? Tam jsem viděl lidi. Tady na baráku. Tam jsem viděl lidi. Nepřítel na 310 vzdálenostech 200 metrů. 310, nepřítel. 3-1-0, 200 metrů. Delta 1 dostala zraněn, vážu si trup. Kontakty 3-2-0 na ulici. Charlie je do mě, hledám. No, z ulice, zprava, tak, správně, hoši. Jo, jsem zraněný. V pohodě, teď vyřešit kontakty. Mám zavázaný trup, jenom ztrácím krev. Na 320, 320, hlásil. Dá se to tam zprava zjistit?
doprava. Zdendo, jako, zdá se to tam spíš. Nevidíme. Dobře, takže Slimene, zasmoukujeme to. A půjdete za Charlie, ta je tamhle. OK, Slimene. Jo, vidím. 40. Západ, kolik? 240. Dobrý kluci, delta přesun, double time. Když tak po tahu na rohu přebijím. Na rohu té budovy, za ty zelený kouř na levo od něj by měl by. Bím, jsme se zasekla do prdele. To je ten ice. Friendly 2-6-0. Se přehrývají, jsme stříleli moc teď. Braň uvolněna. Máme tady kontakty strašně blízko, nepřesouváme se, jsme v rozbě, vydrž. Přebijím. A kde je? Za tím plotem bílem jsou, pod tou budovou běhaj. Ten vyskočil ven z té budovy. Kluci, jestli jsou daleko, tak se budeme přesouvat, čekají na nás, celá dvojka. Dobrém. Přesun tady k tomu baráku nalevo. Že jsme je pobili. Jdeme no, nalevo toho baráku, jdeme double time. Jdeme, go. Friendly, kde jsou? Kde seš? Tady? Vy jste v baráku, aha. Jacky je v baráku. Tam bych teď nechodil do. No právě. Potřebuji medika, máš Jacky? No, nemám nejse. Jo, jestli tady není, jo. Ale nejkusí. Jo, no, delta bílá pravou kryté, kryté sever. Delta. Ano. Chtěl bych ti, aby si šel na další barák. Na 310. 310. Kdyby zatím nic nevím, jo? Jasný. Kluci zleva, delta bílá 310, hned první barák, tady. Ukáraně. No, no. Tam je tam. Tam naši, jo. Tam... Ano, nalevo, ale ty půjdeš tady ten první barák, 310. Jo. Teď se dostanu na ten další barák. Hned jako na tamhle na tom baráku. A je tu traktor, ty obojový. Kontakty 3-2-0 za domama. Kdyby ti tu pravou... 3-2-0, kontakty za domama, bacha. Západ, 3-2-0. Kontakty za domama, jo? 100 metrů. To je někde na úrovni naši, jo? Bacha, kucí. To znamená, tadyhle od vás to bude na sever, tak budou kontakty za barákem. Tak vzdálenost tak 70 metrů, jo? Jo, potvrzuju, tam byly, no a tady je vidět vůbec. Ano, ano, jeden morfin jsem si a trup jsem si zavázal, mistře, zkrácím krev. Já dva medicíče u nás. Rozumím, díky. Charlie, postupuj k nám. Z Delty jste všichni boje schopní, zdraví? Jo. OK, všichni, dobrý, takže jenom já jsem dostal do trupu. Ucho při pásku, jo? Kdyby mě, pásku. Ale chci vás co nejrychleji vidět na modrém traktoru, který je prodloužení silnice dál. Jo. Jako řekněme, že vzhledem tomu, že ještě žijem. Charlie jde na modrý traktor a postupuje na silnici. OK, hotovo. Jestli chci připásku a můžu to přebrat. Charlie, aktuálně zásek na modrém traktoru. Tak, ryu. Modrý traktor je sexy. Třeba bychom medika, vím, že není jenom hasi. Jo, máme, tady, medika tady. Ke mně no, raněnej. Kdo potřeba medika? Kdo? Anton? Anton ke mně, ostatní na modrý traktor, jedem, krejte se za barákem. Mám stůjte na cestě. Tady se, zkusím, prosím tě, tadyhle, ej, schovej se, prosím tě, nestůj uprostřed ničeho. Bylo na mě, tak jsem jo. Na mě. Jak se to z municí? Člověče, myslím, že docela dobře. Zvíme? Ano. Mám 7 gramoríků. Postupte na 20, jo, na ten barák. Okay. Jo, sever, 0-2-0. Šup, delta bílá. Pojď ven to během radši, chlape. Přímo stále stůzí.
Ano, ano. Jdeme ven z piku, pač, šup, šup, šup. Ucho, čeknu pravou stranu, jo? Kurdo leva. Tady je mrtvola. Je to byl policajt, co vyskočil z tý... Dobrý, čistý. Přes podlo. Dobrý, ven z piku, jdem za plot, brácho, šup. Přesouváme se, ven z piku, šup, šup. No, předpokládáme přítomnost nepřítele tady vevnitř, jo. S tím kulasem tady se nas... Můžeš to otevřít, jo. Otvírám. Vevnitř schody napravo, nahoru, jdu do... Doleva budova, počky. Vem si za vás jižně, ale nemůžu to čeknout. Dobrému chodu za tebou, vem si kůhně od schodu. Jdu pravá, jo. A, dobré, díky. Počkej na mě, Mucho, jsou daleko od tebe. Vem si kůh, zapřáhni to a kryj ten tu silní, 0-4-0, normálně si lehni. Dvojnožku a Berdy by přijel nějaký hovado. To je ono. No, normálně tu dvojnožku si rozlož, nemáš to rozložený. Ty nerozkládáš dvojnožku, pak se ti to třepe. Delto, z vašeho směru je to západ, vyražte směr západ k Charlie. Delta, rozumím, budeme přesouvat západ. Kluci, Delta bílá, dolů, dolů, směr západ, za Charlie. Západ. Zenda, Mucha. Go, go, go. Ano, Zendo. O, neslyším tě přes tři baráky, čeká tam na náš družstvo, pojď. Musím jít za tebou, ale jsem tady z Vampik, já nechci ho opouštět. Švíme, objevili jsme doklady. Ukáž. Mucha je má nahoře. Cílačku jsme našli. A vysílačka je tu. Charlie, Charlie, Jackie, kluci našli vysílačku a dokumenty, příjem. Už je konec. No, ještě, že jsme se nepřesouvali, vole. On hned nás chtěl na ještě, že jste tam šli, vole, jinak bychom to nenašli. Chodili bychom kolem toho. Jo, to nebyla podezřelá budova. Ale jak tu byli policajti u toho, že? Jo, jo. No, ještě, že jsme se nepřesouvali, že jste to čekli, vole. Mucho napadlo. Mucho je chytrý parchat, no. Tak zase, když jako... Jako nemáme čeková budovy a když z ní vole leza nepřítel, tak jak si ji nenechám v zádech nevyčištěnou, tak... Já udělal jsi to dobře, brácho, udělal jsi to velice dobře. Co pak, kde pak je? Tady, tady. Ok, borci, vozidlo, jo, slyším někde ze severu. Bylo tady policajní auto, vole. To je tady, jo. A kluci to tlačili na západ, aby jsme nezjistili objekty, vole. To byl nějaký skorumpovaný okay, velitel, vole. Zpráva, jo. Kolem bodu FBP2 se nachází vysílačka, tudíž dvojka, jo, bere. Díky chtěle to nenajdem, vole. Tlačil to na západ, vole. Muchovi to politicky myslí, vole. Svíme, ne? Ano. Charlie by měla být někde tamhle tím směrem. No, jo, vidím, mám vizuál, probíhaj. Jo, jo, vidíme až teď. Okay. Jenom nevím, jaký máme úkoly teď. No máte to držet. Teď máme tady tuhle oblast kolem té vysílačky. Já nevím, co tam psalo teda. Jinak to je briefingu napsané. Jste byli konec, ne pane, tohle se nám. Díky, jak to má zmáčky, jak to šustí pěkně. Jo, sorry. Aktuální pozice plus minus, to mám přehled všem. Vyčkejte u vysílačky, když tam nikdo není, vole. Musíš počkat na to, až oni zavolají zpátky za pět. Čo, oni jsou hluší, vaši. Nevadí, bežete ty tolky. Už. Takže vysílá.
zasekněte to na té křižovatce jižně od bodu RT1, jo? Opaku, na bodu FBP2 se nacházela vysílačka, tudíž držíme oblast okolo bodu FBP2. To je tady ten, co se zabil na blízku, že vidím v té trávě, člověče. Tady leží u toho plotku, vpravo. Ty mám tam běžel doleva úplně. No. A blíž jdou rozstřílet, to se mi tady hrozně líbí na těch plotech. Čáli, když mě to vydáhne ještě v obarák na ten sebrou východ. To tady ty díry fotek, které po tobě, že? A vidím vás u tý bílý. To je taková nenápadná fičura, ale docela jako... Ale je zdravý, že to lepší než ti nepůjčuje na kouty, nebo takové, co ti dávají... Je konfiskovatelný, co mi o něm povíš. Tak ona tuším i ty dřevěný ploty jdou farmě prostřelit teďka, takže jako to ně schovávat nemá smysl tak jako tak, ale... Rozumím, a vy se naskládejte teda o další dva baráky dál, vidíte za zatáčku. Já se mohl za to schovat, je? No jasno, jasno, no. Pěti minut, ale, okej. Okay. A tuším mají udělaný, že jdou skoro všechny přeskočit ty plotky, co tady na tým mapě. Je vždycky nejvíc vladničí, jakože... Největší nepřítel vojáka, ty vole, v armě, vole, půl metru vysoký, vole, živej plot. Já bych přesto nelozil s RPGčkem na zádech, vole, to bych po pěti plotách byl mrtvý, vole. Potřeboval nějaký to, no, dát si, ty vole, na rozkrok nějakou, vole, plechový, účko plechový, že by ses potom vždycky... Už bys normálně přepadával přes to, to by, vole, takové to vysoké ploty, vole. Jde do Kivan. Tady jsem. RPGčko, ale tam ledničko už válčí. Kde jsou jedička? No oni drží jižně, křižovatku jižně od RT1, jo, drží ten severní příjezd. Aha. Protože on mě neposlouchal, ale... Děl to? No tady jedna. Zde? Děl to, Martin, do mapy. Mapa. Jseš tady, koukej, jseš tady. Jo, FP2. Chci, přesuňte se sem, ať držíte tuto cestu. Přesuňme od nás na západ aktivní. Rozumím. Delta Bílá, zden do jižně na tu křižovatku, na to, jak máš FP2. Tak na tu křižovatečku, k těm barákům, jdeme, jak nás bude následovat. Kam jízdně? Jo, jak máš FPP2, tady tu křižovatku zabrat, ale. Tak já nevím, třeba ty dva baráčky. Zruš to, takže nic, takže zůstat na pozici. Máme RPGčko, no. Ale nemají RPGčko, od nich, koukej, nekře, oni jsou tady, a od nich je to 280 300 metrů, to znamená někde tady. Takže jo. Severozápad z našeho, z Dendo. No, tak prostě nikam nespěchat, zatím pozdržet. Kontakt! 320, M113. M113, 320, z Dendo, západ. No, jsou tady borci, ale nevidím. Tamhle. Jo. Backblast, bacha, bude střílet, bacha, backblast. Čistý, backblast, čistý. Tak se pohneme někam, Zendo. Vystřelil, nevystřelil. Tam nechoď. No, však právě tam nechci, abych nedostal plamenem do ksichtu. No to jede k nám, ne? Charlie, jo, když tak se schovej jakoby jihovýchod, ne, ten barák ne. Prostě. A drž se poblíž ty silnice. Ty vole, jes, zas má. Jes tomu zas pomáhá přes ruce, nepohybuje se mu to. Vidíš to? To jsou debilové vy, majíčka skurvene. To moc nefunguje v tom bachelním. Tak co? Myslíte, že to dopadlo? Nevím. Charlie, máš vizuál? Stejně už tak do toho. Negativní. Jo. Takže během vaší služby na hranici jste ještě pronikli na to jeden nečekání útok na hranice, což bylo následkem sporu mezi západem a východem. Vadali. Na mapě z nás nečinou na hranici, že se budou opět na půl až naše jednotky. Že to letělo úplně to ukazovalo, jak kdyby to letělo do vrchu bylo. To je vlastně vadný RPG. Úkol. Snižte tanky. To je na vůbec mojej ruky. Která? Ta to, co jsem teď po ní pálil? A já to nevidím, kde to bude, kdyby tohle tam tam.
raničku, až se stáhnou. Dáme rychle mapček, ale víceméně se budeme stovat zpátky od toho lesa. Čukrát, jo, FK. Ty jsi to ještě nepřečet. Teď to dočítám informace o nepřítelé pozici 4x tank Leopard A1 a A-part, Gepard A1-1, pěchota neznámého počtu. Kde se nej... nějaké raketomety, ale raketomety... Jo, jsou tam kontakty u toho vejklu. Okay, raketomety byly tady u té silnice, kde tam kontakt, tam byl tady výstav. Rozumím, pozbíráme po cestě, co najdeme, jo? Co máme, máme vizuál? O, jenom přes dalekohled tam vidím u té M113. Že... přebíjet, nevidím kontakty, tak... Od toho kouře. Jsi dostal dobrý. To nehejde nic. Jenička šla až do Prna, ne? Kurva, do Berlína, ale... Jo, jo. On si neaktualizoval lakre. Nečetl asi. Jejky? Já taky. Máš za vteřinu, ne? Já jsem si taky neaktualizoval. No, tak jak to, že ti to jde? Tak ty máš 44, ty nemáš 45? Já nevím, co, a nevím, co jsme minule předělávali. A to nebylo minule, to bylo teď, se to předělává tento týden. Máš ten nový akre, protože já si to podle tebe kontroluju a koukal jsem. No, tak musel zdát Swifty. Kontrolu. Přes Swifty, no. Přes Swifty musel. Jsem dával, no, tak to zaktualizoval. Armu dřív než TeamSpeak. To bude asi tím, že já už jsem dneska hrál Armu. Kde? Já jsem zaktualizoval, pak si mu vypovíš a TeamSpeak jsem zapl taky potom, víš. No, když dáš Swifty, to znamená, že zaktualizoval. Když ho dáš, aby tě zvítěl zelený. Co ti vyloženě říká, že to udělalo něco? Aha, já jsem dal jakože neaktualizovat, víš, když něco naskočilo. Tak hraju přes to bráko, přes ten Steam. No, ten Steam, jo. A jo, ale tam máš Adony ze Swifty, víš, stejná. Nepřítel, jo. To máš stejná Adony ze Swifty. Na západě 290, tam asi umřel... Profa. Profa, věřím, to by tam... Vpravo, kryju levou. No, kde je vpravo? Před, jo, ale na tvojí straně jako. No však tam je mucha. Tady ti. Tři, jo, vpravo, to ne, to já jsem krytý skálně Warburgem, já kryju tu, kde to dostal profa, 2-5-0 na 6-0. Dobrý, Delta Priority, jste pomoci tam, kde je jo, ve sračkách velkých. Takže jdete tady, jo, po levé straně silnice, směr, jihozápad. Jo, západ přesun. Na levé straně silnice máte jedničku, jo, takže bacha na to, kam střelíte. Mucha, směr, jo, západ, mistře, šup, šup, go, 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 pomoc, suportovat jedničku, jdeme. Tudy, jo, takhle. Opatrně, bacha, friendly. Charlie. Nic nedozvedal, tam asi se válí. No, friendly? Bacha na friendly, bracho, bacha na friendly. Vy tam slyšet naši. Jo, není jo. Máme jim pomoct, no. Jo, to je Delta. Mucho za tebou usu, jo? Aha. Nic, Mucha, vem to ještě víc na západ, ať jo, máme jak kdyby obchvat zleva. Ať tady nejsme nenahněný všichni. Tady někdo leží z našich, v těch keříkách. Ty vole. Ty vole, tak ale můžeš aspoň kvíknout, že žiješ, ne? Vezmu si od něho zásobník, hoši, jo, to je mrtvoli tady.
No, víš, obka doleva, víš, tak, tak. Já jsem dost toho vystřík. To je profar, se hlavu. Podívejte se mi dva aglu, když tak mám, jich tam celkem dost. Jo, a on se nelesná snad. Pro západ, tady už na někam pokračuje. Jo, rozumím. To je turista. Máme tu vysílačku, takže to někdo přebírá asi. Veleň, veleň, tady jednička, jsme, teda tady dvoj, delta, jsme u jedničky, jaký jsou další rozkazy, zatím je to klidný, bez supportu, příjem. No my jsme dostali, že jste ve sračkách, že tady máme přijít, jo, a teď je to tady mrtvý. Mrtvý je to všude, stavujem se, vole. Jo, no, tak to... Tak to velí v jedničce. Delto. Tady, zde, Jacky. Pojď na východ na modrý traktor. Jo. Delta, přesun zpátky, modrý traktor, Zenda. Mucha, go, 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 zpátky. Seber si jedničku a stahujte se na MR. Mistrství silnice, jo, vedle vlevo od silnice. Jo, vlevo od silnice. Delta, jo, taky za nima. Vlevo od silnice. Delta, vlevo od silnice. Kde máš lidi, hele, tam. Východní technika, ne, to 12. Doleva, kluci z Delty trošku doleva, ať nejsme v záběru Charlie. Doleva trošičku. Tu. Koukni se doprava, vole, na troj, na třetí hodinu a uvidíš, vole, kde umřeli. Odprzuju, jo, dvojka je na sračku, že dostali, vole, samozřejmě od švédské granát 200 metrů v lese, takže my to asi na vás pána nevčujem. Ty on. Pechota, horiací tank 4. Tam je Ačko, šilka, vole, dvojka nějak německý, fašistický, vole. Kluci, pálíme na ten tank. Pojďme se podívat, jestli tam jsou přeživší, jo, prosím. Charlie může. Ve směru 40, jo, to znamená stálenost, tak dostane tu. Zendo, do tank zaměřit, máš povoleno zelenou, eliminovat hrozbu i mucha. Vehikli. Backblast, čistej Zendo, nikoho tam nemáš, můžeš, můžeš. No, Zendo, můžeš, fire, backblast, hop. Postoupíme na kraj lesa. Delta, na křižovatku vlevo od toho tanku. Posádka přehoupla tady přes ten horizont. Delta na křižovatku vlevo od toho tanku, go, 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 přesun. Nějaký to střílej po nějakých stanech, ne? Ty vole, RPG. Tam dva stany, ne? Další obrněnec tady, přímo přede mnou. Ale šilka, jo. Potočí, vole, tak jsme přidali. Kdo jede to sem? Eliminuj to zdem do mucha. To je ono, dej mu ještě.
Ty vole, ty no. Vítaj sem, vole. Střepinky. Střepinky, pěkně, nalačno, ano, ano. Dej ten opravák. Pěkný zvuk, bo. Pěkný zvuk. Děla. Pojď mucho, prosím tě, když tak ještě do toho. Jo, no, ty doby. Tankán blízko, vole. Kurva, Charlie, vpravo žijete? Jo, ale tady byl hned vedle tanku tankán, vole. To je možná to, jak jsem ho vyradil, tak vyrozumím, jdem dolů, pojďme. Jdu k tomu tanku, už mě tady tomu pravázkujeme, jo? Jo, patrně. Ať se nespálíš, jo? Nedotykej se ho. Ne. Jo, za tebou se vás rozumím, tady. Vetele, mám spojení na HQ, takže nemám spojení na tebe, jo? Tak ať jsme na doslech teďko. A počkej, a ty máš 3-4-3? Jo, a ještě si vezmu od Jacoba, až se k ní dostanu, teď zrovna je... Jo, já mám 3-4-3 na dvojce, já mám jenom 3-4-3, tak já na velení, no. Velkou nemám. Tak, no, teď jo, já mám právě 3-4-3 na HQ nastavenou, takže neuslyším tebe, tak ať jsme na doslech jenom, jo, než to nějak dáme. Jo, rozumím, rozumím. Jedna má jedna aktivní šílka, helikoptéry jsou naše. OK, rozumím, díky. Taky. Tak to už, jak to vypadá. Body count ten. A ty nejsi aktivné? Dvakrát AA, dvakrát tank, pěchota neznáme, jo. Jedno AA, Lerpáš, jedna, jedna. Dva, tři, čtyři. Pět. Dobrý. Tady kouk mucho. Severu. Jo, jo, vidím, vidím, asi tam, no, tam střílali ty hrdy na sever a pak ještě zhruba na 60, tak tam. Ty kraje jsme malem srazili, jo, jo. Je tam tank to zničený, u toho zeleného smoku je zničený tank. Pak ještě dál 3-4-0, ještě tam pak nevíš. Je ještě další nějaký tank vidět, možná vpravo, jestli to v tom dálkohledu rozeznám ten stín. Nějaká střelba za zádek. No, ano pane, tady, zde. Budeme postupovat směr 070, jo, na ten násek. 070 východ. Rozvíjení nomáje rodnici, my poběžíme za váma a na tom násku uděláme zásek. Rozumím. Musíme co nejrychle, je to otevřený prostranství. Jo, jo. Kluci, delta. 070 východ, uděláme rojnici, odem na ten bunksik, nebo co to tam je, vidíš ten násek. Normálně v rojnici, jdeme, oni nás Charlie jo. Dožene. Jako v rychlé rojnici, protože jsme na otevřeném prostranství. Kdo teď velí? Sebas je velitel. Za Jakeyho ho to vzal Sebas, dvojka. Ten se cítil docela sebevědomě. Thank you.
jinak je ready. Jo, zatím počkáme. A Charlie. Tady. Musíme ať zajistit perimetr. Jo, pokryt perimetr. Krásně lítaj. Jo, počka nás jenom se dotahuje, takže budeme pokračovat dál. Směru na... Naše tank. No, Volka, jsou to naše tanky. Naše tanky před náma. Jsou naše? Jo, je to být 55. Jo, jsou to 55. HQR2, máme vizuál na naše ztrátelené tanky. Jeden plavající tank. Teď jsme bez spojení. Paličku nás dotahuje. Pičo. To jsi měl Wolfu za to ne. Ten hint nedoráží nebo... Čau milý, dobrá kočička. Ne, ne, oni tam měli Wolfu v předkově. Jo. Kdyby tam byla... vybuchovala munice... Bylo štěstí, že jsme nebo... Příště nás kovám to nějaký tank. Vizne. OK, budeme pokračovat 0-3-0. Delta první. 0-3-0. Jo, na nějak rozumně, jestli ne? 0-3... Ano, pane? 0-3-0, jo, nějak rozumně. Ní, jdeme. 0-3-0. Díky, nevím. Jo, mucha, jdem. Ukazuj si směr, najdi nám nějaký krytí další, vyrážíme za tebou. 0-3-0. Tu. Dobrou, Nelly, dobrou, miluju, děkuju. Tamhle, vole, to tak chtěla. Vlevo, tam zůstal stát na místě všakou dobu. Taky nechápu, co je to popadne, jako. Já myslím, že to je spíš nějaký buk. Tam ne. Když se odpozadí, ne? No je to možná, ne. Ne, to je jenom nějaké, že to je rozdává. Ne, já. Široký německý pláně, ty úrodný. A všude tady bude růst celá česká kukuřice. Jeden si tej barák. Já OK, můžeme pokračovat si na město 020. 020, Delta, sever 020. Jdem. A nebo to pak ohni klidně na to, no je to na ty stromy, jo, pak jo, tam se tam schovám před tím městem ještě. Přímo před námi americká vlajka, je tam nějaké vozidlo. Takže zásek? Ne. Takže ty otázka, jestli tam bude bunkr nebo kulometné postavení, ale je to přímo před náma 020 tanky. Jo, vzadu je vehikl, no. Obyčejný, jako lehký. Kural nebo jeep. Vydržte tady, nemám spojení, já běžím za HQ, jo, tak tady vydržte. Rozumím, Delta. Čeká, skenuje okolí.
Ano, mistře. Vydrž, vydrž, jdu k tobě, pane, mapa, mapček. Mám? Jsme někde tady. Počkej, nevidím, ukáž znovu. Jo, tam už vidím, zelená, ano, vidím, zelená. Tak. A můžeme pokračovat, máme vyčistit tuhle část města. Jo, západní. Vezmeme to trošku oklikou, jo. Povedete to vy, najděte si nějaký smíšek, povedete si koukal nějaký val nalevo nebo něco. A vezmeme to ze západu, bych do toho rád vniknul. Jo, ze západu na ten Rimmel Standard, jo. Jo, rád bych jo. Tamhle tudy někudy, na ty 3-4-0, bych to tak jako skoro k té cestě klidně. Uvidíme a pak zautočit, jo, kvůli tomu bunkru, co máme na 0-2-0, ještě to vzem, tak nejdeme v třícu tam. Jo, jo, obka zleva, jo, jo. Tak, kobra, jo. Kobra, leva. Kobra, no, že to je americká helikoptéra. Kobra. Přebíjím tam OGčko, jo? Jo, vyčistěte mu Black Bar, vyčistěte mu Black Bar. Ale jestli máš dostřel z palivných zbraní, tak zkuste klidně pilota se střelíme. Vyčistěte Black Blast, jdete vyčistit. Vácha, jsi za ním, ještě nestřílej, kdo je za ním? Zenda žije, vole. Ty píče, když nás zabil, ty vole. Kdo nás zabil? Ne, nás zabila Kobra, ne Zenda. Nás zabila Kobra. Dobrá, no, jo, se, ale Zenda přežil, nedělá jak to je. Kobra to tam mrdnul, no. Jdeme, hoši, když jsme udělali takový krásnej terč, ty vole, to se mu ani nedivím. Podívej, vole, ší. Sorry za volení, ale tam nebylo kde se krejt, ty jo. Já to dobrý, brácho. Jedinej tři stromy, vole, v poli, no. Tak... Jo, no, typicky, vole, 80. let a tak, jak to mám ucha rád. Jo, jo, to já žeru tohle stupně, už líbej, ty vole, ty tanky naproti, jak tam dal nejist, to je takový. No, ale to... dělají ty vole ty hindy, že tak dostanou posledně na tom místě spát, ty vole. Akorát je škoda, že ty hindy, vole, tu kobru nějak nelikvidovali, vole. Já to chvíli čumej, vole, to má, vole, lidičky, to vlastně nevím. Lyžičky? Lyžičky, lyže. Závací lyžiny. Jo, útočná lyžička. Viděl jsi to dlouhý video, jak umučení na lyžičku? Viděli jste ten americký tank, co se stří před zeď? No ale HQ ještě žije, tak to je správný. Ale mě tady pořád ten prohlížeč nějak jako odjíždí. Prohlížeč. Zmačky space a... třeba Včku, jestli chceš toho spektátora vědět, jestli to furt valí. A už dobrý, už se to no, stavu. No, zmáčkni všechny tlačítka, který vybereš jako to. Zadlíš a hodí do týhle zvůru. Ty gráva, jak se vyhly ty hindy teďka sobě. Ty je těch přežil, jo. No, to tam dopadá, když jdete pěšky do my jsme zdechli tam, jak je... Okumek, Doki a Ace, vole. Teďko Dejnor, jo. No jo. Se pohřebiště, jo. Ale aspoň si Nejno nemůže stěžovat, že nemá munici. A to jsme to skrz těm stromům dotáhli, ty jo. To, co dělají ty tanky na tom mostě, mělo být až po desátý, ne, ty vole stolce. To město je docela obklíčený tankama, tady máš raz, dva, tři. No, máme těžkou techniku, vole, otečko, vole. Ejsi, jo, nejsi, že? Ty jo, ta hlavně přímo do zadnice. No ne, ty tanky, že tam dělají porno na tom mostě. No jo, tam neměli tak dobře, byste měli být rychlejší, vole. Jste měli ještě ty zabrany udělat? Jo, jo, jsme se totiž sekli, víš, ten minomet nás trošku zdržel, tak jestli myslíš, že bychom příště měli být na úrovni toho dopadu, tak jo, dobře. Kobra to dá, no. To je přesně, ta Kobra to dá. A jedno Mičko sundali. Jo, ty jo. Ježiš, ty jo. Ta 113 dal raketu, pojď do něho. Tovko. Ten jsou si nebezpečný víc než hráči s těma Tovkova posadníků. Tak bylo to na přísném kůzu navíc, takže to asi nebude se teda měřit. Oni mají taky naváděcí rakety. Ale tohle je na mítnutí, ne? To už je konec, ne? Vždycky mám prakticky,
Měl dá někdo vědět. A Ace teda ještě žije, jak si počkáme na něj. Tak Ace, já žiju, já jsem se znamená. Blbej power. Ne, tak jako nechat Dokimana zjistit, že je sám v podstatě a kouknout to. A zastřelit se. Ale to je, teď říkáte. Jestli má jako čest. To už to zkouší, ale. Ještě necháme vnímat. Jako hezká mise, jako konečně ty vole, vlastně jsme jako s nějakou součástí velkého boje prostě. Teoreticky bysme to jako zvládli možná a nejenom jako ty vole, prostě ta hlavní úderná ty vole složka proti 40 tamtím se třema RPGčkama. To je pořádná pálka, jestli no. Fakt, a to není pravda, že se to nepovedlo, jasně, dobře, jeden výpuch ti tam utek, jo, ale to prostě jako, to je válka, jako. Ne, to k tomu patří, to bylo super. Jo, tak teď máme se. to je ten začátek dní, to je super umřít vlastní tou. To se ti na okraji mapy ulívají nějací řidiči tanku asi, ze zrtou. Ten hint nemá, vole, ocasní rotor. Ještě si dokážu docela. Tam budou stát ty. On chce přistát nebo nechce přistát? Už se roztáčí, ne? Přistane na Aceovi. Ne, on vždycky, hele, koukej, zpomaluje a teď se mu to roztočí, tak zase jako vzlídne, že je problém. Myslím, že Ajíčko je v záseku, že neví, jak tuhle situaci vyřešit. No, dokud by mít palivo, tak... Tak dobrý, no. A on to umí srovnat fakt jako hezky, to zase jako pěkná čest. A otázka, jak to dělá, jestli to jako... jestli to jako pro ne Ajíčko jako je? To z něj chtěje palivo, nebo to je kouř? Kluci jdou na stač. Že kluci se stahujou, jo? Ne, jdou do toho. Ne, jdou na stač. Oni jdou čekovat, teďka u nás tady mají před ksichtem, jenom poberou psí známky. Ale v tuhle chvíli je stahování a útok vlastně stejná definice, jo. Prostě oni jdou ke svým jednotkám. Jediný, kam se můžu stáhnout, to je spíně zamrznout. Vole, schánění munice do kontu, to je zachrání zbraně, ty vole. Bych sám přepal vpravo. Ten vrtulník málem přistává, ten prohopanej. A já nevím, to docela přeju, oni se mi smáli, že mám kapitán zbraně, já jsem se cítil pohrozen. Ty vole. Ten to byl smolné. Vlastně rád zemí se rozbíl. Piče, tam se to ještě dobře válčí. Hele, na vlajku, na těmi úkole jsem na tu skurvenou vlajku. A měl to pěkně srovnaný. Někde za tou velkou budovou s tím červenou střechou, přibližně 350. Rozumím, přepínáme na mod Capture the Flag. Capture the Flag, full auto, vole, ještě pořád ošetřil, 100 metrů nástřel, let's go. To je teda tady s náma, to je jakoby Mission Maker, který si hraje se Zeusem. Okay. Yes. Který si hraje se Zeusem a vlastně teďkon s náma taky občas se baví tady na tom, ve spektátoru. Okay. Tedy Dinor, ty zjistil, že nemáš punty, ty jo. Jo, to jsem taky si říkal, že je nepříjemné. Jak jsme byli po respawnu. Máš dobrý brýle, vole. Taky západní jsou. Místo toho bys tam nadspat. To víš, to má znamení toho, kolik už jsem soudruhů. Oba dva máte. Káďo, tady Amíka trefil tank a on se tam schoulil, ty vole, do klubíčka v té, ty vole, díře. Dobrý. Půjdu žije. A jdem dál. Jdem dál, rozumím. Zajímá, čím to je, že teďka je to nějaký rozbitý ten... ty mody, že to ukazuje, kdo kdy umřel. Ne, to je moje chyba, já jsem to zapl na veterána místo na vlastní. Jo. A to bylo i minule už. Aha. No a myslím, že to nepočítá,
když kouknete na tabulku na fóru, tak to nepočítá ani jako killy. Je taky divný. No vadí to. Všichni mají, jako nevadí. Nehrajem na body, brácho. Všichni mají, všichni mají 0 bodů. Vadí mu to, tfuj. Ale mám pravdu, no, ani na Steamu to nepočítá skóre. Prostě zmáčkni teď pejčko ve spektátoru a uvidíš tam čas, mission time, hodí na 36 minut. 31 vteřin. Ale to nejde zmáčknout pejčko. Tam prostě nahrálo něco, co to rozbilo. Jo, dobře, ty amíky. To jo. Budou útočit, vole, na vlastní tajky. Dobrý, tak no, už no. Jsou naše. A pryč ten zátaras se dá vyhodit do vzduchu nebo něco? On se z místa nechlopil, nějak jsem přemýšlel. Naši jak se přemýšlel? Jo, asi to prostě sral. Špatně načasoval. To špatně umřeli. Co dali? Ty vole, zle... Trefili medickou ty vole, co je? To ještě nejspomenci. Jasně, v tom je Morfium, tyhle potom se nestřílí. To je Warcrime, ne? Příručce, no, půjdu do Hágu normálně. Ty říkám, no, příručce, vole, vojáka. Vodu a tvíc tu válku neprohrát, viď? Já nevím, většinou za vážný zločiny skončili u soudu ty, co prohráli tu válku, ne ty, co ji vyhráli, ale... A jako výjimečně se tam taky někdo to dostane. Většinou ta demokratická, ta když vymění, když taky jsou tam ty prohrany, že jo? Někdo na mě zleva? Jo, jsou to 4 vojáci. Vstupu. To bude veselá finální fotka. Oprzuju, mají to nějaké novičky, ale mají pikny. Ale jak by šlo jako udělat na té fotce, jako že bychom tam měli nějaký mrtvoly naše? Že bychom tam naskládali 20 mrtvol, víš co, vedle těch tří. Počkej, jako vláždě, on tam je vlajka, vole, stáhne, ty král. To bude jako úkol, Československo. Natahuješ, já, on si to vytečil jako úkol. Natahuješ zpátky americkou, ale to nevadí. Ty vole, zrád se tam věšuje, vole, nevadí, americkou. Třeba se to změní. Tak v Battlefieldu, ne? Nezmění. Tak jenom sundej, já jenom sundám. To je za podvod. Nějaký item s sebou vlajku, ty vole, no. Ale co ty tanky? Si je rozpohybuj. Už to ne! Ne, zastav tam už americkou. Není, já vidím českou. Já vidím americkou. Já to nevadí. Americkou. A za americkou, kurva. Tak jenom stáhnem. Dobrý, viděli českou chvíli. Dělám rád. To se natáhne automaticky. Jo, ale podle mě to je tak dále. Jenom to stáhni. Počkej, vole. Hej, jsou to tady, no, oni střílí do americké vlajky, kurva. Teď tam AIčko vyskočí a on zjistí, že má prázdný zásobník, ale to je škoda. Počkej, až použiju ty, jak je to mety na to? AIčko se ještě rozhodlo, běže do hajzlu. Jo, tak to jenom sundej, já se na to séru. AIčko se Stingrem v budově. Zase jde hodem, ale Česká, je Česká hodem. No, co se ti změní? To je klient side. To je ostuda ty tanky, to vole.